A já jsem v té době chtěl být novinářem. Já jsem byl mladý kluk a nechal jsem se zaměstnat jako elef, jako takový obyčejný kandrdas, jako někdo v deníku Mladá fronta. A byl jsem tam 3 měsíce a přišla sovětská armáda. My jsme samozřejmě protestovali proti té okupaci a to znamenalo konec mých nadějí, že se stanu novinářem, poněvadž jsem byl z práce vyhozen, jako spousta jiných. A vlastně 20 let, více než 20 let jsem nemohl najít práci. 8 let jsem dělal jako horník. Cítil jsem tu strašnou nesvobodu a tu hroznou lež. Ta síla tanků zadusila sílu slova. A mimochodem mi to připomíná opět ty lži, které dneska vycházejí z Kremlu, třeba co se týče Ukrajiny. Ty lži se dnes vypouští proto, aby divák nebo čtenář znejistěl a nevěděl, kde je lež nebo kde je pravda. To je ten hlavní cíl. A to je ten způsob, který používá dneska v informační válce Moskva proti Evropské unii. Připomínat Den svobody tisku musíme, to je naše povinnost. Protože svoboda tisku, to je první a základní předpoklad demokracie. Tam, kde končí svoboda tisku, tam končí demokracie. Máme s tím hluboké historické zkušenosti.